Velkou výhodou třeba pro studenty, a tímhle způsobem jsem se dostal vlastně na doktorské studium i já, je to, že my třeba lepším studentům, kteří se o to studium zajímají a zajímají se o něco konkrétního, co tady děláme, tak my jim nabízíme třeba taky spolupráci, že můžu zde prostě pracovat jako brigádu místo toho, aby plnili třeba poličky v Kauflandu nebo něco podobného. My jsme vlastně optická laboratoř na katedře elektromagnetického pole a jsme rozděleni vlastně na dvě části. Jedna část se zabývá, řekněme, tím viditelným světlem, je to VLC communications a camera-based communications, a druhá část se zabývá optickými vlákny. Pro camera-based communication třeba zajímavou aplikací je využití palubních kamer v automobilech. To je celkem běžná věc už dnes a pokud bychom třeba modulovali světla auta, tak bychom mohli přenášet nějakou informaci. Není to samozřejmě nějaká závratná rychlost, ale jsou to spíše technické informace, ale může to být využito k tomu, že bychom přenášeli nějaké informace o dopravě, takže bychom měli třeba autonomní auto a tyhle informace by umožňovaly vlastně řídit přesněji a bezpečněji. Obecně všechna naše témata a celkový výzkum je vlastně aplikovaná věda. To znamená, že ten výzkum je z větší části provázený s firmami. Cílíme na to, že bychom měli nějaký hotový produkt. Je to spousta zkušeností, co se dá tady nabrat, které jsou určitě přenositelné, kdyby tady ty studenti prostě nezůstali. Jo, takže rozhodně se tady naučí to, že budou moct postavit nějaký setup, vymyslí si ho, postaví si ho, něco změří, vyhodnotí to, budou toho přemýšlet, že vlastně nebudou jenom hloupě opisovat nějakou hodnotu, ale zamyslí se taky nad tím, jestli ta hodnota dává smysl a proč ne, a nějak se budou snažit samostatně řešit ty problémy. Což si myslím, že je dost důležité, ať už pak ty studenti jsou ve vědě, nebo budou pak pracovat někde do biznesu.